Ale Lana Vondrová se blíží decimetr za decimetrem. První stále Nizozemsko, druhé Spojené státy americké a Američanka se teď snaží ještě najít síly na závěrečný útok, ale to se nedaří. To Lana Vondrová se blíží ke třetí Britce. Bude to strašně těžké, ta dráha už je krátká. Bolová padá, kolíky vypadl z ruky a to znamená, že Lana Vondrová je bronzová společně s českou štafetou.